Od 1. května 2020 začne město Svitavy oficiálně používat nové logo a s ním spojené prvky určené pro komunikaci města s veřejností. Nová grafika se intenzivně připravovala víc než rok a promítne se do podoby městského zpravodaje, oficiálního webu, plakátu a dalších informačních kanálů města. Autorem vizuálu je Markéta Steinert, která jednoznačně zvítězila ve výběrovém řízení. 1. květnem startuje celý ten nový vizuální styl, vy to budete postupně uvádět do života, kde všude se to projeví a kdy? Tak, jak říkáte, měl by to být květen. Naší představou je, že napříč všemi distribučními kanály se objeví tato nová podoba. Hned v květnu vyjde nové zpracování městského zpravodaje. Naše město stejně tak bude přetvořen nový web, sociální média, ať je to Facebook, ať je to YouTube. Máme připravenou kampaň, která bude prezentovat tuhletu myšlenku. Bude v místech, samozřejmě, kde je nejvyšší koncentrace lidí, jako jsou podchody, plakátovací plochy, různé informační systémy. Takže tohle je vlastně soubor těchto činností, které by měly tuhle tu novou podobu představit. Garantem celé realizace jednotného vizuálního stylu Svitav byla agentura Czech Design, která se specializuje mimo jiné na výběrová řízení tohoto typu. Agentura oslovila 15 vhodných adeptů a po rešerši jejich portfolií doporučila 5 finalistů. Ještě předtím ale město uspořádalo kulatý stůl, kde mohli o záměrech chystané vizuální komunikace města diskutovat i občané. Ten proces toho výběru byl takový, že byla sestavená porota. Ta porota se skládala z 5 členů. 3 byli vlastně nezávislí odborníci, které doporučila agentura Czech Design. Byli to designéři, pedagožka, učitelka designu a tito 3 lidé byli doplněni vlastně zástupci města, ale v počtu 2. No, čili tam byl poměr 3:2, takže to byla porota. Během toho představení těch soutěžních návrhů vlastně byla diskuze nad tou podobou a můžu říct, že vlastně jednohlasně byl vybrán vítěz. Usilovali jsme vlastně ne o jeden líbivý obrázek, ale chtěli jsme ucelený komplexní vlastně systém řešení té vizuální komunikace, která by hlavně odrážela příběh svitavský, aby to bylo napasováno na místní prostředí a odráželo tu mentalitu toho našeho místa. Ve finále vlastně vzniklo jednoduché typografické logo Svitavy a vy. V tomhle je cítit, nebo je několik příběhů. Tím základním je to, že na jedné straně Svitavy jsou organizace, které se snaží a vytvářejí to místní prostředí pro, doufáme, že spokojené a hrdé občany, ale stejně tak a vy znamená, že hlavní roli zde hraje i občan, no, protože každý z nás vlastně má tu možnost přispět k tomu a podílet se na té celkové atmosféře ve městě a to o tom, jak se tady máme, jak se budeme mít, vlastně rozhoduje každý z nás. Takže vlastně tohle s sebou nese několik příběhů a tyhle jsou vlastně ty základní dva. Že je zde ta organizace, která jde naproti, něco tvoří, ale čekáme, že i občan se zapojí. Tím, že jsme pracovali ve dvojici, tak na vlastně té první prohlídce města byl můj kolega, ale já jsem pak vlastně absolvovala všechny ty schůzky a ty prezentace, které tam proběhly, takže jsem tam byla 3x, dejme tomu. A mě hrozně překvapilo, jak to město se vyvíjí, že vlastně pořád vidíte, že tam se něco děje, něco se tam staví. A přišlo mi vlastně i z toho, co jsme pak od pana starosty vlastně se dozvěděli, že to město fakt jako se snaží jako žít, že se tam pořádá spousta akcí a přišlo mi, že vlastně na takhle malé město jako je to neuvěřitelný program, který mi prostě třeba tady v Praze jako pro nás město třeba nedělá, nebo aspoň nemám ten pocit, že by to bylo takhle jako široký. Kromě 5členné poroty do procesu tvorby nového loga a sjednocené vizuální komunikace mohla mluvit i poradní skupina. Byl v ní vedoucí informačního centra a také svitavský fotograf Pavel Juřík. Já jsem byl vlastně od začátku takovým pozorovatelem toho procesu výběru nové vizuální komunikace města Svitavy a musím za sebe říct, že jsem měl takovej klid v duši, protože vlastně město a porota vybrali opravdu to nejlepší z prezentovaných návrhů. A ten klid pramenil i z té profesionality, kterou vlastně do toho agentura Czech Design, která se specializuje na vlastně propojování designérů a zadavatelů,
tak jakou profesionalitu do toho vlastně vnesla? Ten vizuál byl tvořen primárně pro občany, protože to je pro nás logicky to nejdůležitější, budovat tu zájemnou komunikaci, důvěru, patriotismus, ale ta podoba má přesah i pro turistu, návštěvníka města, takže i v rámci téhle oblasti jsme vytvořili a definovali vlastně ty atraktivity a ty nejzajímavější originální věci, které ve Svitavách máme. Například informační panely, které nesou určitý sdělení a jsou při vjezdu do města, nesou tyhle ty jedinečnosti a jsou tam například uvedený jméno Oskar Schindler, rodák, vlastně památník Čelík Matek, pramen řeky Svitavy. To jsou jedinečnosti, které nikde nejsou a to by mělo nalákat toho potenciálního turistu. Ta nová vizuální komunikace města je za mě hravá, je zábavná, ale zároveň seriózní. Je velmi dobře aplikovatelná, je vlastně vytvořena primárně pro Svitaváky, pro občany města Svitavy, což by vlastně mohlo být téměř automatické, ale občas se stává, že města při výběru vlastně nového vizuálního stylu na to trochu zapomenou a nechají se uníst třeba trochu svým egem nebo chtějí stůj co stůj prosadit nějaký vizuální prvek, který tam chtějí a to potom nedělá dobrotu a to je přesně cesta, kterou se Svitavy nevydali. To, jestli ten nový vizuální styl je nadčasový, ještě brzo říkat, to samozřejmě ukáže až čas, ale já si myslím, že má vlastně potenciál a parametry k tomu, aby se nadčasovým stal. Zároveň vlastně si myslím, že by mohl být dávaný jako jeden z příkladů toho, jak by vlastně města měly vybírat svoji novou vizuální komunikaci a jak by měly hledat svoji vizuální identitu. Pro nás, když jsme vlastně ten vizuál společně s Jakubem Grubrem tvořili, tak bylo rozhodně nejdůležitější vytvořit vizuál, který bude žít, se kterým to město bude moct dál pracovat a nebude to jenom statický obrázek, ale je to něco, co prostě může komunikovat jak s těma občanama, tak i teoreticky s nějakýma turistama. A něco hrozně ráda bych byla, aby to bylo něco, co si ty občané vlastně oblíbí, jako aby sami vlastně rozvíjeli ten vizuál a proto vlastně jsme tvořili vizuál, který je takhle textovej, ať se tam dá vlastně doplnit víceméně cokoliv. Takže by byla hrozně ráda, aby vlastně stejným způsobem ty občané s tím pracovali a aby si z něho klidně dělali i srandu, aby prostě je to bavilo a aby to vzali za svým.